Asi nasranej, ty vole. Nazdár! Dej to, vole. To je jedno, Vinku. To je Mongo. On to točí, vole, to je hajzl, ty vole. To je Mongo. To je Mongo Karel. Mongo Karel. Karle, kolik jich bylo? Z Jestřebí. No. 12? To je 12 nebo 13? Spí na křižovatce. Úplně strašně jako... Já jsem se na dětí. Tři na druhou. A bude problém. To vím. Budou ti tam dát titulky. Tam si to se takhle. No to se dá doplnit, ano. Neníš to rádio, Reco. Ty dostala. A tam se vás zvát. Ty jdeme. Vyradit. Mohl se, teď balíš. Šla. Já vím, že má pravidla u nás. A doma ne. Asi ne. No, jasný. Ale takhle to je vždycky, ale.